Ale je to pravda, co se o vás říká, že jste pěkná žena. No děkuju, děkuju, no. To víte, já když vždycky přijdu na ty ryby v té zelené bundě a v maskáčích, tak... Fakt. Fakt pěkná. Tak děkuju, děkuju, děkuju. Jakože, wow. Tak to si vážím. Je nějaký politik z těch kandidátů, který s váma mluvit třeba nechce? Zdravím tímhle paní Danuši Nerudovou, kterou bych rád pozval. Můžete mi napsat, děkuju. Co třeba fabulace Jana Špačka? Mě skolila nějaká viroza před Vánoci a tím pádem se celý program posunul. Setkat se s Danuší Nerudovou byl můj největší sen od mých 23 let. Ale jakoby sám osud stál proti nám. Byl to náš životní úděl? Nebo je se mnou něco špatně? No tomu už ale nesejde, protože dneska se to konečně stane. Dneska bude i Danuše Nerudová tak trochu fabulace Jana Špačka. Na místě setkání nás místo paní profesorky Nerudové čekal osobní automobil, do kterého jsme byli posazeni a na ní jedeme, kdo ví kam. Uvidíme, co se bude dít, není to úplně ještě jasné, nicméně věřím členům volebního týmu Danuše Nerudové a cítím se bezpečně. Jste v pohodě za mě hodně. Děkuji. A vy jste, jak se jmenujete křestním jménem? Kuba. Já jestli vám to pomůže, tak já až budem spolu točit, tak meziřečně nějak jako zmíním, že ten Kuba, že je celkem dobrý, že za mě je to jako dobrý člen týmu, že děláte dobrou práci. Jak se člověk dostane do týmu jako tak jako známé významné političky, osobnosti? Já jsem si o to koušel jako vlísat se do přízně spousty mocných a nepovedlo se mi to jako až takhle, že bych z toho měl nějaký jako finanční benefity. Nebo nejde o finance, že jo, ale jde o to být součástí něčeho většího, co vás přesahuje jako člověka. Ne. Dobrý den, paní profesor... Eurokomis... Dobrý den, Danuše. Super. Já říkala, že Danuše je nejlepší. Jsem rád, že se konečně setkáváme v tak intimní atmosféře dnešního dne. Voda hučí, naše srdce hoří, ruce mě trochu studí, ale... Jsem rád, že navzdory všemu, navzdory osudu, který nás od sebe táhnul, jsme se dneska tady potkali a já dneska nemám ani scénář. Já se prostě budu třet intuice, já ani jsem si nic nepřipravil. Já, pardon. Jo, děkuju. Takže dneska to bude čistě jenom jako od srdce. Tak nejlepší scénář vždycky píše život, takže já myslím, že to bude to mít dneska jako nejlepší natáčení bez scénáře. Je to ode mě velká důvěra se tak nechat jako zavíst úplně na okraji. Tady kdyby se cokoliv stalo, tak no. Jsem ve vašich rukách teďka. Co? Cokoliv se může stát. No, třeba vás asi začne sněžit a vy se nachladíte, protože jste málo oblečený.
Vzpomněl jsem si na film Záhada Blair Witch. Ano, to je pravda, to se může stát. To nikdy nevíte, když jdete k vodě, co takového se stane. A teď to musíte rozhýbat a snažit se to hodit tam. Jako, tak jo, hodit to do té vody. Udit si držíte v ruce. A tohle mám pořád držet. A to pak pustíte, jenom jako by to rozkýváte a hodíte to do vody. A kdy to pustím? No, skoro, dobrý. Já myslím, že třeba to půjde. A když přijede ryba, tak to poznáte tak, že kolem toho splavku, tam se říká splavek nebo brko, jo, se začnou dělat takový jako kola. Tomu se říká brko? Brko se tomu říká, no. Brko nebo splávek, jak kdo. Pro mě to taky trochu nezvyk. Já nejenom, že jsem nikdy nebyl rybařit, ale nikdy jsem jakoby takhle v takovém prostředí obecně netrávil čas se ženou. Hmm. Takže nevím moc teďka. Co dělat? No. No tak chytejte ryby, to bude nejlepší. Vy jste si to někdy si dělala legraci na Twitteru, když jsem tam něco psal, že co si kde mám, jste se mě ptala, kde mám Alenu Schillerovou, nebo nějaký takový, jako... Co mám chtěl dát najevo, že jak kdyby, že jste pro mě něco jiného než ona. A že ona je pro mě taková jako archetypálně jako matka. Hmm. A vy jste taková přísná, ale spravedlivá učitelka. V dobrým. Tak to děkuju. Jako ne nespravedlivě přísná, jakože vím, že si to zasloužím, když přijde nějaký trest. Jo, ale myslíte, že když učím studenty na vysoké škole, takže že je můžu trestat? To fakt nemůžu. Moc nevím, jako o čem se tak bavit se ženou, je to takový pro mě divný. Tak co si třeba myslíte o kojení? Ale já si o tom myslím, že to je každýho věc, jestli chce nebo nechce kojit. Co si o tom myslíte vy? No já jsem nebyl nikdy kojen. Já taky ne, tak vítejte do klubu. Fakt? Hm? Vás maminka nekojila? Nekojila, ne. Mě taky ne. No vidíte. To jako víte, že někdy není důležitý třeba vyhrát, ale zúčastnit se. Což vy z prezidentských voleb určitě víte. Přesně tak. Protože jste bohužel nevyhrála, ale mě to nevadí. Nebo teď nevím, co možná, aby to bylo asi pro vás přijatelnější. Mohu říct vám to, že mi to vadí, nebo? I cesta je cíl. A potěší vás víc, když mi, že mi to nevadí, že mi, nebo že mi to vadí, že jste nevyhrála? Ale já jsem OK úplně se vším. Jo? Mm-hmm. Takže já mám ambivalentní pocity k tomu. Jestli vám v těch volbách neuškodilo to, že jste kandidovala na prezidentku České republiky, když už jste byla hlavou státu Slovenské republiky. Jo. Jestli to nebylo takový jako kontroverzní. Myslíte? Já myslím, že ne. Ne? Myslím, že ne. My vždycky na ryby nosíme jídlo, jo? Tak já jsem vám udělala řízky. Děkuju. Je. Je tam velký, malý a tady je toast. Wow. Dobrý? No to je vynikající, myslím, že je škoda to nedat na ten háček. Ten řízek, jakože by třeba připlula nějaká piraňa, no to je možný. Žralok. A tak to nejsou třeba jenom piraňa, ale to je obrovský problém. Jednak, jak jsme říkali, s bobrama, no, ale s takovýma těma domácíma bobrama. Vynikající. Jaký způsob držení kalhot na těle preferujete? To není chyták. Asi na gumu, ne? Já přemýšlím, co je mě nejvíc pohodlný. V tom případě bych vám chtěl ukázat skvělý způsob, jak si udržet kalhoty na těle a ještě vypadat skvěle. S tímhle úžasným opaskem, který mám právě na sobě, český výrobek, kožený opasek od společnosti Redfear, který je sponzorem dnešního pořadu. Tento opasek má řadu výhod. Například je to ta, že nemá žádné dírky, tudíž se přizpůsobí vaší postavě. Opasek vyrobený v Česku z kvalitní italské kůže. Komfort nezaplacení. Redfear výjimečný tím, že nemá dírky, takže se vám velmi dobře přizpůsobí, to už jsem říkal. Princip zapínání tohoto opasku funguje jako v letadle. Takže se to jenom tak jako zasune a pak se to takhle vysune. A je to opravdu úžasné a já myslím, paní profesorko, že vy jste osoba, která ráda boří ty skleněné stropy. Tím, že budete nosit tento pánský opasek, tak vlastně ukážete těm mužům, že
máte prostor. To je skvělé, já vám, bych vám chtěla sdělit malý tajemství. Tenhle takovýhle typ opasku nosí i ženy. To není ryze pánský opasek. Jo, já vím, a tohle je jako mužský, zrovna jako tenhle ten. Tak, prosím. Díky. Je to úžasný opasek. Díky. Já bych chtěl tímhle jenom sdělit divákům, že vlastně podporujeme ženy v mužských rolích. A já si obecně taky myslím, že v podstatě, že ženy ve veřejném prostoru a třeba v politických funkcích jsou daleko lepší než muži. I třeba jako z ekonomických důvodů, protože, jak jistě víte, tak ženy mají o 12% nižší platy v průměru. Záleží, takže by ten státní rozpočet mohl celkem dost ušetřit díky tomuhle. To mohl, to je pravda. Jasně, nejde o velký částky, jde třeba o miliony korun ročně na těch platech, ale je to symbolická věc. Jakože, wow. Prostě. A to já na vás strašně obdivuju, jak jste upřímný. Pardon. Nejste už zmrzlej? Ne. Tak to je fajn. Máte už připravený jako nějaký sliby, jako slíbíte těm voličům nějaký jednoduchý řešení? Tak jednoduchý řešení určitě nebudu slibovat, protože nejsem populista, znáte to. A tak taky to není vždycky pravda. Já mám třeba tři návrhy pro vás, co byste mohla jako slíbit jako kandidátka, jo? Jednoduchý věci. První věc, konec dvojí kvality potravin. Dobrý téma, ne? To je dobrý téma, to rezonovalo tak před 5 lety výrazně v Evropské unii, ale jo, to je dobrý téma. Tak vy jste mi řekla, že tady nemáte nic jednoduchého, tak já tady... Druhá věc, uskutečním to, že nás bude v Bruselu slyšet. To je takový, tím nic neskazíte. Hele, já myslím, že to je málo. Protože Andreje Babiše taky jako v Bruselu bylo docela slyšet. Ale problém byl ten, že jako důležitý je být schopen mít alternativní návrhy a když zároveň říkám, že něco nechci, tak navrhovat něco jiného. Jste třeba teďka ztratila pár hlasů. Myslíte? Tou krutou pravdou. OK, ale mám třetí ještě návrh a ten podle mě je velice jednoduchý a velice populární všeobecně. Zakážu svému synovi TikTok. Jo, tak to asi bych já nikdy neprosazovala teda. Proč by se to mělo dětem zakazovat? No ne dětem, vašemu synovi. No tak to vůbec. On tam zpívá písničky. On tam zpívá písničky, víte jakou? Ano. Bohužel. Ale je skoro dospělej. Má občanku. No skoro zatím, že jo? Skoro. Takže ještě máte dva moc, měsíce. Ještě dva měsíce. Ještě máte moc mu ten mobil zabavit. Wow, máte tady krásnou kopírku, to už se dneska moc nevidí, dneska to je zajímavý. Já se omlouvám, ale tento stroj je zrovna vyřazená, čeká na odnos, takže ten nefunguje. Omlouvám. No ale ono dneska to je takový velký trend, jako že se odchází od papíru a to mi přijde velká škoda, protože já zbožňuju papír. No a jenom mezi náma jsem chtěl říct paní Danuše, že ten kluk, jak s náma jel v autě, ten, co nám to domlouval, teď nevím ani, jak se jmenuje. Stej tady. Jo, Kuba myslím, že to je hrozně šikovný kluk, opravdu velice, velice dobře vystupující, profesionální, znalej, velice dobře, že ho máte v týmu. Tak děkuju, to si moc vážím. Jo. Děkuju. Jenom tak mezi náma jsem to tady chtěl. Jo, tak to mám velkou radost. To jsou to malíčka, já vám dám trochu na stůl, ať si můžete, potřebujete. Jasně, děkuju. Tak, jo, a to míčko je tam. Připravil jsem si pro vás takovej krátkej kvíz o generaci Z. OK. 3 otázky. Jasné. První otázka. Co je to NPC? Závorka NPCčko. Jo. To je takovej ten, to mi říká náš malý Dan, to je takovej ten v té hře. Aha. A v hovorové komunikaci to používá v jakém kontextu? Jako někdo neidentifikovatelný. OK, to bereme, ano. Jeden bod máte. Druhá otázka. Jaký význam má tento smajlík? To asi nedám. To jako pomalu snake si na mě. Jako. Tak já nevím, brečí? Znamená to jako nějaký velký emoce.
do všech možných stran, takže jako klidně i dojetí a teda. Takže. Tak díky, to jsem se poučila. No za to vám nemůžu dát bod. Poslední otázka. Identifikujte tuto píseň. Co to je za písničku? A tak tu písničku nepoznám, protože tohle zřejmě neposlouchají moje děti. Ano, je to Skibidi Toilet, takže bohužel máte pouze jeden bod. To je smutný. To já nehodnotím. Na někoho je to dobrý, si myslím. Jakože... Řekla byste, že vás jako něco jako trápí? Máte nějaký jako něco v sobě nevyřešeného? Třeba křivdu? Dopustil se na vás někdo nějaký křivdy? Máte pocit? Já si myslím, že se na mě nikdo žádný křivdy nedopustil. Vy máte pocit nějaké křivdy? Já mám pocit, že tam něco je. Myslíte? Já myslím, že tam něco zůstalo z té prezidentské kampaně, co vás hodně mrzelo a je to nevyřešený ve vás. No a co? Fabulace Jana Špačka nejsou jenom prostě legrace, sranda, rybaření, když i to k tomu patří, ale je to taky největší terapeutická show v Česku a já jsem vám dneska přišel hlavně pomoct, nejenom si udělat to tady hezký jako spolu. Tak to děkuju, protože zatím se vám to daří úplně skvěle. Vy máte v sobě velkou křivdu z prezidentských voleb. Pojďme to téma tady otevřít a pojďme to zkusit vyřešit spolu. No, tak pojďme. 27. listopadu 2022 jste sdílela tuhle tu fotografii na sociálních sítích. Tuhle. Ve fofru posledních dní jsem se pokusila úvozovky vypnout hlavu. Konec úvozovek. Upečení. Skoro se to povedlo. Smajlík. Pod tím je tady tenhle ten komentář a já myslím, že dodneska jste nebyla schopna to zpracovat a myslím, že když to tady otevřeme a když ten komentář jako přečteme spolu, tak to třeba nějak uvolníme. OK. Tohle je ten komentář. Jo, vypadá to jako hovinka, no. V 6 hodin, 14 minut odpoledne uživatel Karel Polák napsal, vypadá to jako hovinka. Ale vám to jako hovinka připadá? A o to právě vůbec nejde. No. To není to podstatný na tom, že jo? Tam, no právě. Tam šlo o to ukázat, že já neumím píct vůbec. A nevypadá to jako hovínka, mezi náma vypadá to jako prostě něco, co si moc nepovedla. Ale... Cítíte se teďka líp trošku potom, nebo? Cítím, jo? Výrazně líp se cítím. Super. Karle Poláku, jakože... Náš čas uplynul jako voda v řece. Sledujete romantické filmy? Čas od času, ano. Ta žena zdánlivě se jí líbí ten kapitán toho fotbalového týmu, ten svalovec, ten maskulinní typ, ale nakonec si vybere toho jemného, něžného intelektuála, ten jemný typ. Mě. Tak to občas chodí i v životě. Ježíš, vy drkotáte zubama. Vy se nachladíte. Občas tam je takovej jako archetyp toho, že je tam taková jako ošklivá holka, která nosí tlustý brejle, prostě má takový svetry, takový mastný vlasy. A potom jí ten kluk jako sundá brejle a zjistí, že ona je ve skutečnosti krásná. A to taky občas bývá i v realitě někdy. No. Takže holky, jestli se někdo koukáte, tak tady je jeden Honza, který je intelektuál a hrozně příjemný kluk a já věřím, že někde chodí holka, která prostě si vás najde. Někde možná teď stojí. To určitě, někde tady určitě stojí. Tak jo. 3 minuty uplynuly, já se omlouvám, ale můj syn čeká, já musím do toho florbalu. To mi vždycky každá žena řekne, že její syn už čeká. Asi půjdu zatím svojí cestou, asi zase sám, no. Tak... Děkuju. Tak jo. Bylo to skvělý.
Ať chytají. Díky. Tak. Finito? Jdete do hospody na panáka, ne?